Čau, čau, vítám vás u dnešního videa ze hry World of Tanks a mám tu hosta. Čau. Jo, jak vidíte, jsme v chatě, tady, když tady byste si někdo chtěli zahrát se mnou, tak si mě přidejte, máte mé jméno, tady to ne, to je chata, ne, klan, tak, my dáme, jsi připravený? Jo. Dobré, doufám, že ho už slyšíte. Jsme druhý, dobré. Asi se mi to bude trochu lagovat, že mám zaplať Skype i vodko. No ty jsem ti nic nerozuměl, kámo. No já jsem ti fakt nic nerozuměl. Teď jedině rozumím, že tam někde klepe se židle. Jo, to je. Jo, Tak to se bude lagovat nám obou, no tak to bude dobrý. Počkej. Jo, dobrý, a mi se to nelaguje. Jo, mě tak trochu, ale za chvíli... Ty teď si málem dal zpět do garáže. Ne. Počkej! Pojď sem, tě střelím. Hadej kam. Kam jinam než dozadu. Jo, videa z World of Tanks už jsem měl dávno natočený, hodně jich bylo. Jenomže, třeba když jsem točil nějakým kámošem, tak byl jeden problém, že tam nebyl slyšet kámoš. A vypadalo to jako, že si mluvím se zdí, nebo já nevím. Jako, že tam prostě nebyl slyšet. Tak jsem to všechno vymazal a musel jsem točit znova. A že jsem taky dlouho nenatáčel, to bylo z důvodu, že se mi do toho moc nechtělo. A host je úplně stíchá, jakože tu není. Ne. Tak o čem bych měl mluvit, mě řekni. No tak můžeš říct, co KV85 umí střílet, kámo. To je jediný, co umí ta KV85 střílet. No právě. No a ještě jezdit, no tak ještě ujde. A ještě otáčet dělem, no. No. Ne, KV85 je určitě dobrá věc. No až na pancíř. No, Teda vůbec kokos. není. A hlavně, koukejte se na můj tank, úplně epická věžička tady je. No to není věž. Jo, teď je to věž. Tak stožár, To no. vypadá, no tak nějak. Kámo, kam to jedeš? Střílet, kam jinam. Jedu! Tutut! Sakra! Kámo, tamhle! Je, to je 28. Dobré, tak to je v klidu. To je 28. Tak to je v klidu. A tamhle je JGPZ 4 Panzer a KV2. Tak to už v klidu, kámo, není. Nevím A tedy, ta- jak s tím rychlým tankem tady to vyjedeš, ale mohl bys. Kámo, teď se mám strefil Hellcata. Ale No, málem. no, kámo. On tady mi ubere, poškodí pás a to je všechno, co mi udělá. No to je nejlepší na pásy, že do tebe trefí brutální ráno a prostě ti poškodí jen pásy. Kámo, tohle mám jakože vyjet, tyjo. Děláš srandu. Ty se ani věc, Nevím, tak co jiného tam máš udělat. to se věc nedá. Nevím, co v tom kanálu teda budeš dělat, no. Jedině budu muset couvat, anebo tamhle ještě náhradní cesta. Nebo že tamhle není nás nějak málo. No, toho jsem si taky všiml docela dost brzo, no. Tady je KV2 a Jetpacer. A já jsem tím sám, ty jsi tam na kanálu. No, ježišmar, já jsem v Klaránu, no to. Tak jo, já ti jdu pomoct. Dělej, počkej, já jsem si chtěl dát toho Hellcata, kdyby vyjel. No kámo, teď to tady jumpneš dolů a jsi tuhej. Ale jak to tak vidím, tak tady zbyly jedině 2 chaty. Ne, tak to je dobrý, no.
Kámo, dělej, No, Hellcata nedá. já jsem ho viděl, já ho můžu dát. Jen by se musel přijet trochu blíž ke mně. Prvně mě to strašně laguje. KV2, kámo, dělej, pojď dolů. A snažím se. Jo, netrefila. No a já jsem se tady zasek. No kámo, nejsi sám. Když tamhle na mě jede KV2. Ne, já jsem tady seknul. Kurně. No, teď má rozdrcený pásu. Prčíc. Cože? Ne, kámo! Kurně, já nemůžu ani. Kokos, 5 životů máš. No, už nemám život. Já jsem kokos. To Ne, už je ty- 20! Jo, jsem dobrý, byl jsem jako poslední. Jo, Takových červených kolem tebe. kámo, ale tohle nešlo. To bylo úplně, tohle nešlo. Tak to je epická bitva, 15-1. Ale dobré, já jsem zůstal jako poslední. Proč jsi mi poslal pozvánku do chaty? Jo, ne. No dělej, vem si tank. Jo, a podle mě tady tu bitvu nedohrajem, protože se to zase potom strhne. Se to sekne. Dělej, vem si nějaký tank, nebo No jo, dělám. tě kousnu. Teda nevím jak, ale to už nějak jo, no tak. A teď se sadím, že vyhrajem. Že když jsme vždycky jako první, tak vždycky prohrajem. A vždycky, když jsme poslední, tak vyhrajem. A když jsme uprostřed, tak je to tak na půl. Mám 10/50. No. Doufám, že nemáš ani hacke, ani cheaty, ani takovýhle věci. Ne, vůbec. Kámo, hej, kdo dřív otočí dělo? Já na tebe nebo ty na mě? Těžko říct, ale jsme na tebe. Cože? Spíš já na tebe. Ne. Protože ty... Já, ty jsi za mnou, no tak to je. Jo. No ale ještě to. Jo, otočil jsem jako dřív na... Cože? Jo, máš rychlejší otáčení věže. Mám a docela vodost. Ale já na KV1S tak mám hodně lepší otáčení věže než ty. No KV1 je dobrý tank, ale KV8 je horší. To se hodně zpomalilo. Tady máme specialistu na tanky. Že jo? VKčko, pojď sem, kámo. Já s mou T28, vždycky jsem viděl VKčko, říkal jsem, a sakra, tak to radši začnu couvat. A teď KV2, tak pojď sem ty. Jeho bráška. Bohužel. On má brášku, nejradši by ho zabil. Máš pravdu. Když to víš, tak asi máš nějaký podobný případ, že jo? Tak tohle viděl jsi to? Neviděl, ale vidím to teďka. Ale hezky dozadu, no mé dozadu, do zadní ho pásu. No, chtělo by nám to tady trošičku pomoct, jsem tady sám se dvouma. No, ještě na té 29, co? No, tak a ještě přijel tok. Jo, kámo. No, tak přijel tok, to je dobrá, ale ochrana, kámo, tok. No, můžeš si z toho udělat brutální damage, ale jinak je to svině. Nesnáším to, když je třeba s 5, tě dá na 3 rány. Tok? Já nesnáším zase LCMMX. To je strašný tank, jakože hodně rychlej, ale zase, když proti tobě jede, tak nemáš skoro žádnou šanci, když máš malý otáčení věže. Jedině tak, že by byl blbej a otočil se na tebe věž sám. Ono je tam T29, já mám nabito a můžu ho zabít. A já to střelím před něj. Nebo zabít ho nemůžu, ale jako... Já jsem tuhej. Ne, já jsem debil, já střelím do zdi. Tam je KV1 S-ko.